Jo, vidím, vidím ho. Moje jednička. Půjdeme mezi stromkama nad bunkr, jo? Běží nad bunkr. Dostal hit. Dvojka, jo? Utíká pryč. Krváci. Pryč od nás. Dva hity dostal z tři. Jo. A naposledy jsem ho viděl tady na pětce. Píčo, mi řekni, že potankoval ty 338 dvě. Směrem na pětku utíkal, dva hity dostal. Běžím tam, jo. On je tady. On byl v tom keře a přeběh do píči. Tam, kde jsem zasnul, tak tam byl. Můžeš hodit Marku teďka na sebe? Přes téčko? Jsem mrtvej. No, ale můžeš dávat furt téčko. A mám se oživit, jo. Jo. Co tam léčí? Vyndat. Jo, Černoch asi leží tady. Jo, jde ho lutit, jo, nube. Je dole. Díky. Já byl bez přeběh, ty vole. Pojď, stane se. Jo, se ten strom sem běžel.